Ahoj lidi. Čau lidičky, tak jsme tady s Pokéšema. Protože proč? Protože má svátek. Protože má svátek a když máme svátky narozeniny, tak se u nás otvírá. A jsem za to rád, protože už mi to docela chybělo, dlouho jsme tady zase nic neměli. A teď už tady máme Mladě. To se rozstříhej, Mladě si vybral tadyhle obsidiána, nechal jsem ho vybrat. Když má ten svátek. Napište do komentů, co vám přijde lepší. Paldea, Evolve nebo Obsidian Flame. Každopádně, když byste náhodou to chtěli kupovat, tak aspoň se budete moct rozhodnout, třeba i podle videa, to, co napadá, jestli třeba to, nebo to. Nebo na černým rytíři. Tam si to můžete určitě koupit, to je docela dobrý obchůdek. Ale říkám, tady podle videa se budete moct rozhodnout, jestli třeba Paldej, anebo to druhý, kde napadají třeba větší šupy. Ten už si tadyhle prohlíží, co tam všechno je. Já už si to tady pomaličku takhle budu rozbalovat. Máme tady samozřejmě tadyhle slídiče. Teda, jo, slídiče. Zajímavé. Máme tady i kódisko, který vám samozřejmě dám takhle semhle. Ať si ho můžete tohle si vystříhám určitě. To bude krásný. A to se mi líbí. Ale já jsem ti to říkal. Když mi to říká, ale já jsem tomu zase nevěnoval úplně pozornost. Já si myslím, že jakoby můžeme vytáhnout tadyhle toho Pikachu. Nevěděl jsem, jako, že je tam takhle promovka. A za mě jakože moc pěkná promovka. Takže takhle, ať se na ní taky upnete. Když si to tadyhle někam bokem, to si samozřejmě potom ukáž, tak mi to jde, já se tady o to postarám. Je to bokem. Máme tady samozřejmě i ty energy, máme tady rozdělovače. Žetonky, takhle i v zavírací krabičce. Jasný. Mám též. Takže to je jasný, to tam bývá vždycky. Nesklamalo to, je to tam i tentokrát, nikde nám to nevybral. A máme tady samozřejmě to nejdůležitější, což jsou boostry. Já mám takovýhleho Charmandra. Jediný co, já to ještě tadyhle trošku podívám se na toho Charmandra a vybalím to tady z té folie, protože už to máme jakoby zjištěný, že když je to v té folii, tak se to hodně... Já už to nepamatuju. Se to hodně leskne, takže potom na tom videu to nemůžete jakoby pořádně jakoby vidět. A když vám to takhle z toho vyndám, tak přece jenom je to tam vidět o hodně líp. Jaký jsou tam obaly, dobrý? Jo, ty jsou taky peckový. Tadyhle ty série, ty jsme ještě neotvírali, takže pro nás je to jakože nový. Tady máte na ten box. Aspoň budeme mít co zařadit. Tady máte na box. Takhle vám tady dám teda ještě toho Pikachu a bez toho čusťáku, abyste to viděli. Ty dáme ještě i do obalu, než se pustíme do těch boostrů jako takovej. Tadyhle mám jeden, tak já ho tam rovnou frknu. A než to tam zandám, tak využiju příležitosti, že vás pozvu určitě teďka na víkendový stream, všechny ty, co hrajete Roblox. Protože budeme vyhlašovat určitě soutěž, bude teďka i update. Takže určitě se na nás přijďte podívat. Čekej, ještě tadyhle zabalíme toho Charmandříka určitě. Protože tadyhle ty karty tady nenecháme jen takhle poflakovat. Dáme si to takhle, aby jsme to měli pěkně rozebraný, z kterého toho ETBčka, co padlo. Ten tady na mě kvaltuje, tak jdeme ho na to. Držte nám palec, ať nám teda z toho něco vypadá. Já ještě takhle prohlídnu ty arty, který tady mám. To je docela dobře. Takže jdeme na to. Jo. A tady mám i dokonce Charizarda. No vidíš, ty si můžeš nechat Charizarda klidně nakonec. Já ho tam nemám. Charizarda, tady takhle. Mám tady Charmandra, tak já si můžu nechat Charmandra. Tak jo, tak já si tam nechám Charmandra. Já mám 3 Charizardy. Ty máš 3 Charizardy, já mám 2 Charmandry. Tak jdeme na to. A tady je card trigger na já si to myslím. Tak, dáme určitě tadyhle jakože kódisko. Nedal zoubráceně, ne, dobrý, nedal. Mně se zdálo, že jo, tadyhle si to takhle přehodím.
A jdeme na to. Basic Energy, Tu mám samozřejmě taky. Vodyš, Svavu, Gliny, Tadbu. Pidgeotto, Dragonair, Ermont, Tadbu, Namo a Scovillain. Scovillain holo. Já mám tadyhle Prima Ape, mám tady Skipluma, tadyhle reverzovýho. A máme tady Arctibuxe. A ještě takže Ortwall. bude si jakoby soutěžit, jaká edice je lepší, takže 0-0. Budeme dávat každopádně holovky tamhle na Takže stranu. za holovku je 1 bod? Za holovku je 1 bod, ale to ani nemusíme bodovat, protože ty holovky jakoby budou víceméně tam. To uvidíme na konci, jak nám to vyjde. Prostě to vyboduje. Prostě to vybodujeme všecko a uvidíme, co nám z toho tam vyjde. Takže první booster byl holotovej, z toho byly holoty, tak uvidíme, jestli se to něco zlepší. Za nějaké lepší karty dáváme 2 body. Jasný. Čím lepší karta, tím víc bodů. Nachystej to a půjdeme na další boostří. A jsem docela zvědavý, který z nich to vyhraje, jestli budou lepší karty z Paldej. Basic Energy, Vulpix, Furouki, Maší, Duramaka, Wingul, Buizel, Pineko, Salazar, Artazon, Dugtrio, Tauros, Kangaskhan, Spoik. Tyhle Tadbulls, ale reverzovej. Já vedu. Bombardier, reverzovej. A mám tady další holovku. Rapska, a ty máš... Klava X. Klavy. Klav. Tak ho ještě tadyhle ukáž. Klafa. To je první jakože vlastně jakoby hit. Je to EX, takže určitě to počítáme. Takhle vám tam nechám tu holovku, ať se na ní můžete jupnout. A jdeme na další, nebudeme to zdržovat, budeme rozbalovat. Tak, už se tam nechal dlouho. Kromě toho EXa se zatím moc boostry neukázaly. Tak doufám, že ta lepší část na nás třeba teprve čeká. Já budu dávat k tomu, že tady už sem nevejdou. Víš, klidně, to tam nějak dávej. Hlavně, ne, to je Charizard, toho si šetřím. To si našetři, já už mám nachystáno. A teď chápeš, že tohle nebylo z Charizarda. To nebylo z Charizarda, ale to nemusí být z Charizarda. Když to vypadne, tak ať je to z čeho chce. Hlavně, že ta karta vylítne nějaká. Tak šup. Já. Dej to tak, aby to bylo přečíst, otočený po jednom směru nejlépe. A my jdeme na to. Energy, Frigatito, Magnemite, Larvesta, Knuckly, Conjus, Nimble, Pidgey, Lamigo, Frogadier, Bombardier, Rampy, Sharko, Larvital, Tidbull, Gita. Jo, jasný supporter, holovej. A já tadyhle mám Tinketing, reverzovýho, Magnemite reverzovýho a máme tady holovýho Tyranitára. Takže nemůžu říct, že by nám zatím vede. Nemůžu říct hlavně, že by nám přálo nějak štěstí. Boostříků vlastně jakoby už pryč dost, 6 boostrů, jakoby to už za chvíli vlastně bude mít jakoby spátnutý celý ETB. A vlastně nám z toho vypadlo jedno to EXový tamto. Kolik jich máš ještě? Tadyhle mám 3 a tadyhle mám ještě 2, takže 5 a 6 rozbalujeme teďka. Já taky. Takže takhle. Máte kódisko, přihodíme kartu, aby jsme tam teda měli takhle tu energii. Jdeme na to. Zelená, co to znamená? Mario, Griavat, Delibird, Supernote, Floragato, Dartrix, Quaxwell, Frogadier, Stunfisk, Frigatito reverzová, Wumper, Lumo a další holovka Baxcalibur.
Gradient Jo, X. no a mně se strašně jako líbí. Jo, ten je pěkný. Jo. No to vypadá to, že zatím je to jasný, zatím vedeš na plný čáře, já mám samý holoty, ty máš aspoň ty 2 IXa. Dívejte na ně lidi. Ten smaragd tady takhle. Tak se necháme překvapit, jestli se ještě něco změní. Se mi líbí, jak tady to vylívá, to má jako dobrý. Já mám tam takhle chvíli nechám prohlídnout zatím. Než otevřu pak, tak vám ho tam nechám. Teďka jsme ani nic nenatáčeli, páč jsem byl nachcípaný jako pes. Táta chytil stejnou nemoc jako já. Měl jsem to tady od mladého, takže asi zřejmě stejný bacil. Ještě teďka občas to takhle jakože... Ale jinak už je táta v pohodě. Jinak to už tak nějak jde. Ale byl to důvod, proč teďka jsme nenatáčeli já už a natáčíme až teď po keše a budou o víkendu samozřejmě ty Robloxácí soutěž a tak. Tak, ty tady máte. To si myslím, že už je až dost daleko, hlavně ty jsou tvý, tak je normálně dej takhle. Jo, tak jo, tak jo. Ať to máme podle těch Basic ETBček. Energy, A jdeme na to. Vorom, Mildravus, Larvitar, Nuzul, Cleffa, Marius znova, Inkey, Herakros, Wolfland, Kilowattro, Krobinable, Kingabbe, Mariel, ten to bere šupíkem. Teď máme reverse Grodunka, reverse Mariel a Holo Teď mám Garganaty. taky Palafín. One ball. Palafín. One ball. Za holovky jeden. Kristo. Ale zatím je to jednoduchý. Co? Teď on dává 210 damage za 2 energitky. Tadyhle na to je dobrý. Ale zatím je to jednoduchý. Protože mě zatím nepadlo kolem, kromě těch holovek vůbec nic. Vypadá to, že si šáhnul po dobrým ETBčku. Takže mě nechal to jakoby prázdnější. Takhle. Takhle. A jdeme na to. To by bylo, abych to nezlomil. Ale to už, aby mi vypadl aspoň ten Charmander, nevím v čem. Nějakou secretku, aby chytnul. No, už to lítá. Tak jestli to bylo jenom kolodisko, tak to asi přežijem. A našel ho, tak vám dáme i to. A jdeme na to, já mám modrou, mám tady Love Disc, Snowruff, Lechinga, Voltorba, Farigiraf, Bunebly, Smolai, Pyrops, Pidgey, Passimian, Combi, Instagram, Instagram, Audian, a Mavian, Tinkaton Point, Holo. Drillbur, Togekiss. Takže tadyhle máme další 2 holovky, který takhle semhle naperem. Za holovku jeden bod, takže máš nějak 6 bodů. Přesně tak, za holovky je to po bodíčku, ale říkám, tadyhle to ve finále bychom nemuseli ani počítat, protože ten má 2 EXy, takže jako co na tom počítat víc, to prostě 2 body. není co řešit. Já už mám Charizardy lidi. Charizardka. Tak, ten už má jednoho Charizarda, já jsem začal ještě ne Charizardem, ještě tam mám ty 2 Charmandříky, ale ty nechám až nakonec. A jedeme s tím. Já začnu tak nějak. Latrell, Fuecoco, Bramblin, Cufan, Gotitele. No jo, nějaký Gotitele. Arctibax, Supporter, tenhle. Taky ho máš, Gotitele. Tak, Jungos, Charmander, Dratine, Espon. Konečně tam taky něco mám. Mám tady takhle Skeledirge EX a ten bude za 3, protože ten je moc pěkný. A protože ještě to takový ten. Je takový ten. A když je takový ten, tak okamžitě ho musím dát do toho, do slídíče. Já se musím takhle zvednout. Tak za tu jsem rád, ta se povedla. Ten vypadá moc pěkně. A tím pádem jsem vlastně, jakoby, dá se říct, v závěsu, kdybych náhodou měl ještě nějakou hodně pěknou kartu, tak bych ho mohl ještě i dotáhnout. Co mu říkáš? Skeledirge. Skeledirge. Tak, dáme vám ho ještě semdle, ať se ho můžete ojuknout. Já jsem tam měl kartu, která je stejná, takže jsem vám ji vlastně nemusel ani ukazovat. Už jsem myslel, že nebudu mít vůbec nic, protože už mám tady poslední 2, tadyhle ty.
A tím končím. Tak nám držte palec, teď se nějak ještě hodně vylepšíme. To skoro. Basic Energy, Kombi, Diggle, hezký art, Rowlit, Baltoy, Vuk Trio, Darmanitan, Stoneland, Fongis, Frogadier, Palafin. Palafin, holom. Já tady mám taky energitku samozřejmě, Grodnka, Ceptodlaš, Hludla, Falinxe, Tinka Tuf, Pavmo, Gotorita. A ještě jednou, napište do komentů, komu se vám líbí víc edice. Jaká edice se vám líbí víc. Tohle by se líbilo Šimonovi, to je ryba. Takže další holovka. Další booster a poslední booster. Tak uvidíme poslední booster, co nám nadělí. Nadělí nám tadyhle poldisko další, který přidáme sem. Ten už se do toho taky vloupal. Tak jdem na to, hochu. Jo. Basic Energy, taky tak? Heart Blood, Lechin, Barboach, Wiggle, Ortega, Volcarona, Altaria, Kraboninamo, Andros. Další holovka. Takže vlastně já teď, kdybych měl pěknou kartu, tak bych vlastně mohl vyhrát ještě. No, Charizard mě zklamal. Tak tady mám Quaxlyho, hele, a mám tady to, mám tady Quaxla tadyhle. A ještě pod tím máme Holoslakinga. Takže 4 body z jednoho peku. Myslíš? No, jedna holovka. Takže jsem vyhrál. Jakoby ano. Tak si dáš placáka 7. No ale čekej, spočítáme body. Já si myslím, že asi by to tak mělo být. A rozhodně jsem rád za to, že ještě z těch posledních peků, že mi něco takhle jakože padlo. A počítá se i tenhle, OK? Samozřejmě. Ten je taky za 2 body. No já mám taky. No tak ty to... No, jakoby já myslím, že tento... Jasný, koukneme na to ještě. Ne, tady mám ještě ty holovky. To jsou 3. Hele, já holovky dám takhle na stranu. 1, 2, 6, 3, 7, 4, 5, Počkej, kde mám to? 6. Já mám 7. Já mám taky 7. Jo, tady. Ale já mám taky 7 holovek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tohle to bude. To je ještě moje, no jo, vlastně, máš pravdu. 7. Takže 8. V tomhle mám 6 bodů. Ty jsi měl 7, plus 2, plus 3, vyhrál jsem. Já jsem si to říkal, že to asi tak dopadne, protože tadyhle ty karty jako jsou moc pěkný. Takže tadyhle, co jsem Takže napište do komentů. Takže můžete napsat do komentů, jestli se vám tadyhle ty karty taky líbí a co byste si třeba vybrali. Jestli opravdu toho Obsidiáta byste riskli, ale jako jsou tam fakt krásné věci, protože dívejte na to. Dívejte na ty arty, jak tam takhle lítají ty věci. Tadyhle ještě můžeme takhle, protože aby to bylo to, protože nevíme, jak to tam to, takhle si myslím, že to tam bude. Takže lidičky, jsme rádi, že jsme to tady s vámi otevřeli, viděli jste, co nám padlo. Jednou ještě připomínám ten Roblox, kdo může, tak se připojte teďka na stream, který bude o víkendu, bude soutěž o nějaký diamanty, o exkluzivku do hry. No a bude update, takže se na to všechno určitě kouknem. A snad zase za nějaký čas další Pokémoni a čus čus. Čau čau.